příklad. No, ale kluci, začal jsem si kupovat veganský párky teďko. Experimentuju, jedny z Alberta, jedny z Billy a tak dále. Úplně super. Teď jsem tady potom, co jsem... Tak já to vypínám, jo. ...se špenátem a nakládal jsem do toho párek. Říkám, Vicky, chutná ti ten... Říkám, to je veganský rohlík.